Asi hodinu svého času věnoval český premiér Bohuslav Sobotka vedení hodonínské radnice v pondělí dopoledne při své návštěvě jihu Moravy. Diskuze se točila hlavně kolem dvou témat. Tím prvním byl Baťův kanál a jeho prodloužení do Hodonína. Stojí za to, aby se Baťův kanál a jeho splavnění a splavnění Moravy dostalo až přímo do Hodonína. Proto je potřeba realizovat ještě dva plavební stupně, jeden plavební stupeň v Rohatci, druhý plavební stupeň přímo tady v Hodoníně a dnes jsme jednali o tom, jak proto vytvořit z pohledu ministerstva dopravy a ředitelství vodních cest co nejlepší podmínky. Sobotka v této věci prohlásil také to, že podle něj jde v případě kanálu o dobrý projekt, který si zaslouží podporu státu. Nastínil i termíny, jak se jeví podle aktuálního stavu příprav. My jsme byli dnes informováni přímo tady na místě ředitele vodních cest ministerstva dopravy o tom, že pokud jde o plavební komoru v Rohatci, tak tam se očekává, že by mohla být dokončena v roce 2018, čili to je zatím očekávaný termín dokončení té plavební komory. Pokud jde o plavební komoru tady v Hodoníně, který se předpokládá, že by ta výstavba mohla začít v roce 2019. Řeč přišla také na sociální otázky. Šlo o projekty pro Romy a také pro dlouhodobě nezaměstnané, ale hlavně o sociální bydlení, které bylo v minulém volebním období hojně diskutovaným tématem ve městě. V žádném případě jsme nikdy jako město nepodporovali aktivity, které by se nějakým způsobem chtěly přilákat jedince, kteří by komplikovali život ve městě a vytvářeli nějaké negativní prostředí, a právě to bylo téma, které jsme tady rozvíjeli. Myslím si, že to bylo jednání, které do budoucna povede k řešení mnohých problémů. Déle se premiér zdržet nemohl. Kromě asi hodinového jednání se starostkou a místostarosty stihl už jen zapouzovat novinářům a říct jim pár slov o jednání. Pak pospíchal dál. V okrese Hodonín ho čekalo ten den ještě jedno setkání. Navštívil obecní úřad v Moravském Písku.